Krásný den. Rozhodla jsem se natočit jedno video, ale není moje. Nebo takhle, to video bude moje, ale ten článek není můj. Sdílela jsem ho a říkala jsem si, že to ještě namluvím, načtu, protože někteří lidé radši slyší, než čtou. A hlavně dosahy článků nejsou tak velký jako videí. Takže to bude krátký video, ale myslím si, je to přesně i to, co říkám ve videích. Dostat se do své síly, zpracovat si zranění a nehledat muže, partnery, ženy, partnerky z pozice nedostatku. A ti, co prošli třeba například dvojplamenou cestou, moc dobře vědí, o čem to je. Právě ta nás učí nejvíc dostat se z těch zranění, stát se celistvím a dokázat být sami ze sebou a být spokojený. Pustit očekávání, pustit i tu potřebu toho partnera. A tak. Takže název článku. Proč si sama? Nechybí ti muž? Tato otázka ji nepřekvapila, přesto ji zasáhla do srdce. Ano, chyběl jí muž. Tak moc toužila po jeho obětí. Tak moc toužila po jeho dotecích. Tak moc toužila po jeho přítomnosti. Tak moc toužila po jeho společnosti. Tak moc toužila po jeho lásce. To ví, že mi chybí. Víš, jsou věci, které se nedají uspěchat. Trpělivost je jako dívat se na trn a vidět růži. Měla sílu čekat na toho pravého. Měla víru, že ten čas nastane, až se spojí tři věci dohromady. Správný čas, správné místo, správné okolnosti. Nebojí se, že budeš tak dlouho vybírat, až přebereš? Jen se pousmála, toho se nebála. Věděla, že musí naslouchat svému srdci, věděla, že se dočká, cítila to ve svém srdci. Nechtěla muže nebo ženu, jen proto, aby nebyla sama. Žádný muž by neměl zaplnit místo jen proto, aby tam nebylo prázdno. Viděla kolem sebe spoustu párů. Někteří spolu byli jen ze zvyku, někteří spolu byli z pohodlnosti, někteří spolu byli proto, aby nebyli sami. Někteří spolu byli proto, že jim to zrovna vyhovovalo. Někteří spolu byli kvůli společnému majetku, někteří spolu byli jenom kvůli dětem, někteří přehlíželi nevěru, jen aby o druhého nepřišli. Někteří se báli toho, že další vztah může být ještě horší. Ona se rozhodla žít v pravdě. Rozhodnutí dělala z lásky k sobě a ne ze strachu nebo závislosti. Rozhodla se řídit svým srdcem. Nemohla jinak. Rozhodla se využít čas o samotě jako přípravu na jeho příchod. To bych doplnila. Příprava na příchod někoho je právě pracovat na sobě, zpracovávat se ty zranění, citové závislosti, bývalý partnery, vyčistit se a tak dále. Chtěla opravdovou lásku. Láskyplný vztah, důvěru, věrnost, pochopení, podporu, souznění, společné tvoření, společný růst, vztah v čistotě a hluboké lásce. Rozhodla se pro posvátné partnerství. Partneři, který k sobě patří, si cestu k sobě najdou. Někdy jen potřebují čas pro sebe, aby se potom mohli spojit. Někdy jen potřebují najít v sobě lásku a cítit ji, aby ji potom mohli spolu sdílet. Někdy jen potřebují pochopit, že toho druhého opravdu milují a otevřít mu svoje srdce. S láskou Lucie Dohnalová. Jo, nebudu tady machrat, jsem to psala já. Ale naprosto s ním souzním, protože je to přesně to, co jdu i já. Když se dostanete přesně do té své síly, zvládáte ty věci sami. A ano, přesně jako ona tady říká, chybí vám někdy ten muž a není to o nějakém sexu spodních čaker. Ale přesně nebejt na to sám, ale když vy zvládnete ty věci i bez toho muže, o to víc, a jak jsem to říkala nedávno jedný klience v terapii, vy už si pak vybíráte, už to není za každou cenu někdo, už mě naplň a nezvládám tady zaplatit tohle nebo hento. To nejsou posvátní vztahy. Posvátní vztahy jsou přesně to, že já jsem sama za sebe, zvládám to a samozřejmě, když mi pak přijde někdo, tak je to o něčem jiném. Ale není to z toho nedostatku. Jo, takže říkám, vztahy se hodně léčej, začalo to už loni, teď to jede taky. Takže tak. Myslím si, že víc k tomu není co dodat. Bohužel stále hodně lidí, nebo bohužel. Zase je to, jak to má být, ty dušičky, které se vydají na tu cestu, ty dušičky, které přesně mají dojít do toho stavu svobody a stavu bytí sám za sebe a následně potom přijítí někoho, kdo
bude dalším tím pevným pilířem, protože to je taky hlavní. My, když máme potom vztahy z nedostatku a ze svých zranění, tak ani já nejsem pevná v tom vztahu, ani ten druhej. Když to, když se vyléčíme a jsme pevné stojnice, tak i pak si na základě toho přitáhneme podobně laděnýho. A to jsou pak ty vědomí vztahy. Vědomí posvátný vztahy, kdy právě, jak tam psala paní, je to i o té spolupráci. Není to už z toho ega, že ty mi tady něco pošleš, mě tady něco zarezonuje, ale beru to jako díky, protože jsi mi znova ukázal něco, co mám v sobě a bez tebe bych to třeba neviděla. Ale dokud fungujeme na bázi ega, tak jsme na toho druhého naštvaný, rozcházíme se a tak dále. Jo, ale je to o tom cítit tu lásku, není to o tom, že já tady budu zachraňovat něco, kde není ta láska. To je pokrytectví, sdílím svůj pohled, to není soulad svý cesty, svý duše, svýho srdce. A stejně to jednou skončí. Naopak, často si ty věci přetahujeme zbytečně do dalších životů, protože to máme karmický dluhy, nepochopený lekce. A jak já říkám, já nechci víc životů, než je potřeba dalších. Takže se opatrujte, krásné dny. A srdíčku, dušice, zdar, papa.